5, 4, 3, 2, 1, fire! Atención! Takže já vás zdravím na žďárské pouti 2023. A tohle je přelet atrakcí. Doufám, že všechno funguje, že mě slyšíte a užijte si přehled. Tady máme labutě, třetízák. Labutě stojí 70 korun. Tady je atrakce Booster za 200 korun. Tady máme chvíli klidu, takže vítejte u kecacího podcastu. Jinak chtěl jsem vám poděkovat za nesmírný ohlas odběratelů, což si hodně vážím toho a oplácím vám to dalšími pouťovými videí. Tak doufám, že se vám toto video bude líbit. Můžete dát na toto video like, odběr, napsat super komentář a můžete mě pochválit nebo cokoliv mi chcete vytknout na videích, co se vám nelíbí, všechno pište do komentářů. Všechno rád uvítám. A tady už se blížíme k dalším atrakcím. Takže tady máme Jungle Coaster od Luna Parku. Thank you.
stojí 100 korun. Tady je gorila. A tady máme ruské kolo, na které fronták blázen. A tady je cena 120 korun ruského kola. Vypadá moc pěkně a proto jdeme dál. Tady máme další klidnou část. Tady máme skatepark místní. Ale tady už je breakdance. Od Luna Parku Wrangle za 100 korun. A tady je skatepark. Tady máme breaka. Na noc od za fotkami, za vaše identky, za tę rodzinę. Strašidelný dům a ten je za
kdo známe, ještě pojedeme, kdo známe, ještě poletíte, kdo se k nám ještě připojíte, zakupujte si vstupenky na týst další. A tak se pojďte, to je maximální zábava, maximální adrenalin, maximální zážitek z jízdy pro vás. Myslím. Kupujte si jízdy, že to je další hodin z roku, kterou to s vámi vedete. Tady máme lavici Avengers, zvodními efekty a náklon sedače, 35 stupňů, Luna Parku Tříška za 100 korun. Tady máme autodrom. Ten bude tak za 100 korun. Tady kuličky, nevím jak to nazvat, cílíte po sobě, věnovýma kuličkama. Tady máme atrakci Extrém za 120 korun taky. Tady máme dětskou mánež za 80 korun. Odebírejte můj kanál, lajkujte, komentujte